Star Wars nebo MCU, kde měl existovat jen jedno. Wow. To je takový jako seberu si dětství, anebo seberu si svoji současnou zábavu. P. Hmm. Hmm. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Každopádně, co to bylo? Jo, seriálu pán prostě celkem věřím, no, ale zem, zatím toho o tom víme tak strašně málo že se mi nechce to nějak p extrémně komentovat. Jsem viděl Hellboy, no jo, to je mi jasný, že to by se to líbilo. Hrozná mrtka ten film. Každopádně... <coughs> největší změna filmu proti traileru. No... Asi ten Hulk, co byl v původním traileru na Infinity War. A na konci vůbec že už v té době se sebe nedokázal změnit na Halka. Co to vůbec zahrál? Jaký byl podle mě nejlepší Halk? To jo. A teď myslíš herce nebo film? Protože pokud myslíš film, tak máme k dispozici dva takový jako... Uh, jak bych to řekl, ani jeden z nich nebyl nějak úplně... <laughs> top shit ale mám pocit, že ten první mě bavil víc než ten druhý, jestli se dobře pamatuju. Myslím, že jo. A jinak, co se jako třeba herců týká, tak ten současný banner mě baví asi nejvíc. oh. i když. Ne, Polrod nebyl dobrý, a kdo to. Nebo nebyl dobrý. Polrod byl jako docela vtipný, ale superhrdinové ceny jsou od Marvelu nebo DC. Nevím, v Čechách vychází nějaký zázrak, nevím, jestli počítáš Helboje jako superhrdinu. Neskusíš t -fruk. to jsem hrál úplně asi 8 hodin už, ale je to fakt zábavný. Pro informaci, Captain Marvel má vidělek přes miliardu, nikdo o tom nebyl ani článek, ale když byl v kinech černý tento non, to byl plný internet, že viděl přes miliardu. v ten Marvel je rozhodně hrozně OP Dělá to z ní pro mě tak jako a Má to tak jako nezaslouženě a já nevím Prostě za mě jako jeden z těch horších Marvel filmů Ale není to špatný film Jako 90 bodů mhm. Film byl průměrný jak mohl být ani super, ani pr propadák. jo, jo, já si myslím, že to jako nějaký humor v tom byl fajn. Fury byl fajn. Sama Carol nebyla hrozná. Daredevil oka. Ale pan je silnější. Jada <laughs> promluvil. Ultimátní nolič je tady. Nejlepší MCU film byl druhý Kapitán Amerika. To je, to je názor, který zvládám fakt jako. Přestože mám asi o něco radši trojku, asi o něco radši Infinity War, tak druhý kap je fakt super, takže jako rozhodně chápu tenhle názor. A rozhodně mi přijde, že Captain Marvel je lepší než Black Panther. To já nevím, no. A proč Black Panther ve nic extra jako takhle nemám? A je kvůli tomu, že je to vší pleť. Black Panther je overrated celkem na netu, to je jako fakt. Ale nebyl to špatný film. Akorát všichni psali, že je to úplně geniální potom na to lidi šlupe. Tak jo, takže to jsou lep, tady lepší Guardians of the Galaxy. A dostali místo toho takovýho jako... Nevím. Antmana nebo takového. Prostě solidní. Ten... Marvel film. A trošku jiný než většinu. Vy všichni řečíte nějaký americký hype. Black Panther a Gitka. A teď ten film není nějak úplně... To, Zařadilo do Oscaru byl velký omyl. Hej, na tom se shodneme. Prostě já jsem ten film docela rád. I Algernon, který má ten film ještě radši než já. Prostě... Jo. Ten bylo milo, to byla fraška. Jo, prostě... Shodneme se, jo. Black Panther sloužil na skrychový aby přilákal. No, jasně, no. Bude hůř, co třeba film Zaklínač, když přibarvili jeden z královských rodů. Myslí, myslím, myslím, seriál, no. Jako jo, nakonec to, to. Nevím, já se na to podívám. Uvidíme. Přijde korektnost, je debilní. Jako lidi se řeší, že je všechno korektní. Dneska člověk ví má sypky z korektností. Jo, no, to je takový... Mi přijde, že ta politická korektnost hrozně dotlačila tuny lidí úplně k tomu krasismu, jak hovat. Star Wars nebo MCU, kde by měl existovat jen jedno. Wow. To je takový jako seberu si dětství, anebo seberu si svoji současnou zábavu. P. Hmm. hmm. Hádám, že bych si sebral dětství, ty Protože jsem prostě takový člověk, co žije v přítomnosti. V své YouTube kariéru, právě to, to MCU, to bych se bál mnohem víc. Protože, o čem bych potom dělal videa, ty vole, v DC. Ty, ty, ty si mi nechce. A kdybych neměl ten YouTube kanál, tak možná, to A tak bych mohl dělat videa o Star Wars, stejně až tak bych vybral Star Wars. Bez filmu by žádný Star Wars <laughs> nebylo. Mám radši Marvel mohli mohly být MBM Universe. v univerzu. Dočkej, já myslel, že jako... Je to bylo jenom Cinematic Universe. Star Wars nebo MCU. Jo, jasně, takže komiksy by zůstaly. Oh, to mi nedošlo. A Star Wars by klidně být nemuselo, ale MCU. MCU je nejlepší. V život bez Star Wars bych ani nechtěl žít. Hm. Když jsem se na to díval před rokem na 4, 5, 6, tak to bylo dost plesnivé, cože? Kdybych chtěl začít číst Lovecrafta, kde začít? Já nevím, já jsem začal úplně náhodně. Nebo já jsem si koupil na Google nějakou tu sadu bakteříců. Abych začal tím komiksem možná, ten je podle mě hezky stravitelný. Z toho jak nějak zjistíš jako, jaký, jaký je ten jeho styl. Dokázal bych jmenovat to tři tvých nejoblíbenějších knih. Pán Prstynu, Temná věž. Eee... Oh. Nevím, nevím dál. Jeremiah je fajn Joker. Není možný, aby Medet viděl poslední sezónu Godemu dřív než já. To, to se neboj. Jsem teď u druhýho dílu třetí série. Jeremiah není Joker. <laughs> uh. Nevím. Vypadá tak trošku. Ovečky, viděl jsem je to, je to tam ten týpek. Čekat jenom pro jistotu. Jako, já jsem ho zatím furt viděl Jo, počkej. Cože? Jo, je to ten typek. Ten tam byl asi jeden díl, takže já jako zatím nějak moc super. je ve čtvrtý sezóně, ale teď tam... nevím, když ho vygooglím, tak mi vyjde jako tenhle ten typek tam byl, že jo? V nějakým jednom dílu. Ale jako nebyl nalíčený na bílo nebo něco takový. Nepočkej. Je to on? Já ani nepoznám, to je asi tak podobný. Do čeho střelili? No jasně, že. <laughs> Tady to typka jsem viděl, ale nemáte jihle z ty rozřezaný ty. Vypadá fakt podobně. A není to ten samý. Je to ten samý? Je to ten samý, že jo? Řeš, spoilery, ok. Ani nepoznám, jestli jsou to ty samý lidi, co to... Vytřízení bude boží potom. Hmm. Jako věřím, on byl dobrý už... Když tam byl, prostě ty asi dva díly, ale prostě... Ech. Co říkáš na doktora Strange? Na vůbec pozadí, když jsem ho viděl... Jo. Já jsem super říkal doktora Strange, jako ten Marvel film, proč se potom teď najednou bavíme? A on Strange z Godhemu. To já jsem ho viděl v nějaké jednom komiksu nebo ale hrozně málo. V začátku jsem si zastával Jody, že ho trochu tady všichni šikanují, ale budíš, nikdo nebude spoilerovat Godem. Zvlášť když nám trvalo tak dlouho do toho, mi dejde donutit tercáko. no. Uh -huh. Docela fair point, no. Pravda je, že to rok vám to trvalo mě přinutit, abych se na to začal dívat? Nebo jak? Chce to Aldino do ale Daniel umí banovat úplně stejně dobře, mám pocit. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.